Sledujete HR TV, pořad setkání s profesionálem a mým hostem je paní Ivona Homolková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Ivona Homolková je lektorka, koučka a člověk, který má více než 23letou praxi v oblasti vzdělávání dospělých. A já jsem měl tu unikátní možnost se s Ivonou sejít ještě za studií, kdy jsme se tuším potkali v roce 1994 a jsem krátce pro vás tehdy pracoval. Co se změnilo v oblasti vzdělávání dospělých od roku 1993 nebo 4, kdy jste začínali až do dnešního dne? No, děkuji za tuhle otázku. Ta změna samozřejmě byla veliká od začátku, kdy jsme tady vlastně prošlapávali cestičku a měli jsme tu zkušenost s licencí od zahraniční firmy Intrinsic Marketing. Pak jsme začali fungovat samostatně a de facto jsme zkoušeli tvořit nějak tuhle tu oblast. A myslím si, že v dnešní době tenhle obor zaznamenává velikánský boom po té době, co byla tedy krize a samozřejmě moc na rozvoji lidí nezbývalo. V současnosti ta doba už je trošku za náma a přeci jenom firmy pořád si uvědomují, že ten největší potenciál, který mají, tak je přesně ten potenciál lidský. Samozřejmě je spousta firem, které můžou být srovnatelné v oblasti technologií, výrobního vybavení, ale pokud nebudou mít ten personál, který bude loajální, bude tvořit a bude pracovat, tak neudělají vůbec nic. Ivano, ty máš se svou dlouholetou praxi. Jaká je tvoje hlavní oblast, to, co školíš nejraději a to, o čem jsi přesvědčena, že patříš těm nejlepším nebo přinejmenším těm jedním z nejlepších v České republice? Co školím nejraději? Ano, řekla bych, že nejvíc mi jsou nejbližší je mi tak střední management ve firmách. S těma lidma se strašně ráda potkávám, ráda s nima spolupracuju, jsou naprosto úžasný. Na seminářích jsou otevřený, aktivní a řekla bych, že přestože ty témata bývají stejný, tak jsem nezažila, že by dva semináře byly jako vejce vejci, že by se podobali. Zkrátka je to vždycky o těch lidech, kteří tam přijdou, co říkají, co dělají a tím pádem i pro mě je to vždycky zážitek a něco se tam naučím. Proč bys měl zákazník vybrat právě tebe? Proč mě? Pro moje zkušenosti, pro možná přehled, který v téhleté oblasti už mám, protože jsem schopná skutečně nabídnout dlouhodobou spolupráci a samozřejmě o to můj především jde. Jsou samozřejmě i firmy, které chtějí jednotlivé akce a přiznám se, že spíš se snažím firmy od toho odradit, aby dělali nějaké jednorázové aktivity, protože ve své podstatě to nic v praxi moc nepřináší. Takže proč mě pro dlouhodobou spolupráci? Jaké jsou konkrétní obory, kterým se teď v současné době věnuješ? Mým favoritem v současné době jsou Assessment a Development Centra. Je to oblast, která mě naprosto uchvátila. Myslím si, že poznání lidí, identifikace příležitostí do budoucna, kde zacílit rozvoj, myslím si, že to jsou klíčové informace pro rozvoj každé firmy. V čem vidíš rezervy na českém trhu? Co, kdyby si měla tým lektorů a chtěla si postavit vlastní firmu, na co by si v současné době sázela? Kde vidíš ten obrovský potenciál dnes na trhu? Nemyslím si, že je to přímo v nějakém tématu nebo způsobu, protože dneska je spousta lidí, co školí všechno. Samozřejmě těch forem rozvoje je taky spousta, ať jsou to semináře, tréninky, workshopy, coaching, týmový, individuální. Ale kde bych něco změnila, tak bych se snažila skutečně pootočit přístup a postoj firem, těch lidí, kteří tam rozhodují ke vzdělávání. Protože tam si myslím, že ten potenciál pořád je. A můžeš být konkrétnější v čem? V čem? Aby na tom pracovali dlouhodobě, aby tvořili dlouhodobé projekty, aby vzdělávání, které organizují, tak mělo začátek a konec. Aby vzdělávání měřili, aby kontrolovali výsledky, které vzdělávání přináší. Jak vypadá tvůj ideální návrh spolupráce se zákazníkem, který chce proškolit, dejme tomu, ty jsi zmiňovala, že se hodně věnuješ i školení mistrů. Mm-hmm. Zákazník má konkrétní požadavek a
A jaký je tvůj návrh spolupráce? Nebo jak ty přistupuješ k té celkové koncepci té spolupráce se zákazníkem? Já to vždycky rozděluju na fáze. Nejde o to jenom vyškolit mistry, ale co si myslím, že je ohromně důležitý, to je příprava. Vůbec identifikovat, co je potřeba. Ne vždycky, co dostávám jako zadání, je to reálný, co by se vozovky školit mělo, nebo kde by ten rozvoj měl být. Takže jako první si myslím, že je strašně důležitý dobře diagnostikovat potřeby, kde můžu pomoct. Pak samozřejmě samotná realizace toho rozvoje, ale to nestačí, protože pak je vždycky ta fáze, kdy se implementuje a tam pochopitelně jsem taky ráda, když můžu být, ne že skončím školení a už nemám co říct, ale když můžu být až do té fáze implementace. Dá se říct, teď když budu trochu ten ďáblův advokát a řekl bych, dobře, tak to, že někdo dělá něco dlouho, ještě neznamená, že to dělá dobře. Kde ty vidíš výhodu té déle než 23 leté praxe? Z čeho čerpáš tak, aby kurzy, které děláš dnes, byly lepší než kurzy, které jsi dělal před 10-15 lety? No, asi především jsou to ty zkušenosti. To, že jsem prošla řadou těchto kurzů a znám prostředí. Protože s těmi lidmi rozmlouvám a nejenom, že si povíme, jak by se to dělat mělo, ale především ty lidi mi říkají, jak to ve skutečnosti u nich je, jak to funguje nebo jak to nefunguje. A teprve v momentě, kdy se pustíme do těch konkrétních oblastí, hledáme řešení, tak tam teprve nastává nějaký ten proces změny. A to si myslím, že je to klíčový. Neklouzat někde po povrchu v teoriích, ale věnovat se řešení konkrétních oblastí. Dá se říci, co se změnilo zásadního v požadavcích zákazníka od poloviny 90. let až po rok 2014? No, každopádně zákazník je náročnější. To se musí říct, protože na začátku těch 90. let, kdy jsem začínala, tak s tím neměl nikdo zkušenosti. A vůbec způsob vedení seminářů, tak jak tenkrát jsme je dělali, tak jsme byli jedineční. V dnešní době už tomu tak není. Už je spousta lidí, koučů, trenérů, kteří pochopitelně takovou metodiku zvládají. Nicméně, jak se změnila poptávka nebo vidění klienta, je, že skutečně už víc sází na kvalitu. Víc rozlišuje, kdo ty naše lidi bude školit. Už si nevybírá jenom agenturu, ale spíš si vybírá lektora. Je to pro ně mnohem důležitější, než spolupracovat, byť třeba se zavedenou vzdělávací agenturou, ale je pro ně důležitý, kdo tam bude, kdo s jejich lidmi bude pracovat a co z toho může tady ve finále být. Když se bavíš se svými klienty a dávají ti ty pozitivní reference, nebo i možná negativní, co je to, proč chtějí Ivonu Homolkovou, aby školila další kurz, aby jste rozebírali další téma? V čem je ta tvoje unikátnost pro toho konkrétního klienta? A když se to tam obrácení, jaký typ zákazníků tě vyhledává? Kde je to ideální spojení? Když mě hodnotí absolventi, posluchači, tak často jejich hodnocení zní v tom smyslu osobní přístup, dobrá atmosféra, vstřícnost, ochota naslouchat, spolupracovat. A v neposlední řadě si vybavuju jedno hodnocení člověka, který mi říkal na obchodních dovednostech, že měli jet na kurz a říkali si, proč zase obchodní dovednosti, protože ty už jsme absolvovali několikrát. A na konci kurzu mi říká, víš, ale s tebou to bylo jiný. Ty jsi nám ukázala věci jinak, v jiných souvislostech a přinutila si nás o tom přemýšlet. Takže to je asi proč Ivonu Homolkovou. Asi skutečně to stojí na tom, jak dobře si vybuduju ten vztah s člověkem, který je potom ten můj partner ve firmě. Jak ty pracuješ na svém osobním rozvoji? Tak aby jsi byl za těch 5 let ještě kvalitnější lektorkou a koučkou než v současné době. Nedávno jsem prošla školením na takovou zvláštní typologii, kde jsme jako výstupem byli i motivátory. A mě konkrétně tam vyšlo, že nejvíc mě motivuje získávání informací a teorie. Takže to trošku popisuje to, co já dělám. Já skutečně čtu spoustu knížek z oboru
ale nejenom z oboru, co se týče vzdělávání dospělých, ale různých oborů. Třeba mě ohromně uchvacuje psychobiologie, protože tam je to hodně o člověku. Ale na druhou stranu, třeba v roce 2014 jsem prošla kurzem na insolvenci a dostala jsem certifikát lektora a poradce insolvenčního. Takže tím bych jenom chtěla říct, že nejsem úplně Ferda Mravenec, ale zajímají mě různý obory a hlavně propojování těch oborů. A jaká jsi jako člověk? Jak funguje tvůj běžný den? Jsi stáváš brzo, stáváš pozdě, jsi skřivancova a v jaké oblasti relaxuješ nebo jaké jsou jiné oblasti, kromě školení, kde se realizuješ jako člověk? Jako člověk běžný den nemám, protože buď jsem na semináři a to je jeden typ dne, nebo pracuju doma, to je druhý typ dne, a nebo nemusím dělat nic a to je třetí typ dne. První a druhý si zřejmě lidi dovedou představit a ten třetí typ dne, když nemusím dělat nic tak, a mám volno, tak se přiznám, že se ráda podívám na nějaký hezký film. Aktivně chodím na procházky. Mým snem je pořídit si psa. V současné době ho nemám, protože když cestuju po seminářích, tak by to byl asi chudák a tomu nemůžu udělat. Takže doma vlastním jenom kočku. Jaká je lektorská oblast, které by ses do budoucna chtěla více věnovat a které se možná ještě nevěnuješ? Možná bych víc rozvíjela individuální coaching. Já se mu samozřejmě věnuju už i teď a samozřejmě jsem schopná propojovat různé formy, ale tam si myslím, že bych ty svoje aktivity ještě ráda rozšířila. A dá se říct u toho individuální coachingu nebo vůbec u věcí, které školíš, jak probíhá třeba zpětná vazba s klientem nebo jak hodnotíš výsledky své práce ve spolupráci se zákazníkem a jeho zadání? Vždycky je otázka propojení té přípravy a té třetí části, kdy se vyhodnocuje, kdy na začátku nutně musíme mít definované cíle. Pokud jsou definované, tak samozřejmě na konci se dá vyhodnocovat, dá se porovnávat. Když cíle definované nejsou, tak je to o ničem. Což samozřejmě ale říká i to, že já pochopitelně vždycky to zadání chci co nejkonkrétnější. A pak můžeme vyhodnocovat. Nejlíp se to vždycky ukazuje v praxi. Samozřejmě nějaký dotazník je fajn, ale je otázka, nakolik má vypovídací hodnotu. Já vždycky si myslím, že mnohem pravdivější výsledek je, co se potom ukáže. Když se podíváš na využití moderních technologií, máme zde sociální sítě, internet, mnoho věcí se změnilo za poslední 10 let. Vidíš tam ve své činnosti vliv, nebo sleduješ, že se i tyhle ty věci zasahují do toho, co jsme možná nazývali klasická školení nebo vzdělávání dospělých? Každopádně moderní technologie jsou naprosto úžasná věc a mají hodně široký využití. Spíše otázka dovedností, kdo pomocí těchto technologií je dokáže dobře využít v praxi. Pořádání různých webinářů, všech těch možných nástrojů pro oslovování širokého potenciálu. Tam si myslím, že je takový prostor, jenom si to dovolit a představit. Když se podíváš na manažera, kterého jsi měl k dispozici na kurzu v těch 90. letech a člověka, který přijde na kurz dnes, v čem se zlepšil? Pravda, že v těch 90. letech lidi byli hodně nepopsaný, hodně otevřený a všechno pro ně bylo nový. Dneska už to tolik není. Přesto i takovýhle ještě jsou. Ale ti, co takový nejsou, tak jsou hodně nároční, hodně už i pochybují, což je na druhou stranu fajn, protože já mám ráda lidi, kteří pochybují, kteří nestaví na tom, že takhle to je a jinak to být nemůže. Takže mně se dobře spolupracuje jak s těma otevřenýma, tak s těma, kteří umějí pochybovat. No, já ti přeju hodně úspěchů do dalších 23 let školení a fungování a těším se na to setkání za to čtvrtstoletí. Našim divákům přeji rovněž hodně úspěchů a těším se na setkání při dalším vysílání pořadu Setkání s profesionálem. Naschledanou. Naschledanou.